Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího videa s Vendou. Čus. A dneska tady máme escape, kde budeme utíkat od šíleného zubaře. Jo. Takže kdo nemá rád zubaře, tak si to užijete. Znám hodně lidí. Já taky. Okej, kde máme jít? Tady si máme prý posadit, ale no my se jako moc jako sednout tady nechcem, no. Jo, my si takhle popovídáme a pak uvidíme. Jo, prý ten zubař je, no už sám o sobě prý šílený. Jo, aha. Jo. On je šílený v tom, že... Vypadá jako zubní pasta. Tady rozlil zubní pastu. A vidíš ho to tam? Je... Ne, počkej. On má červený oči. No, ale jak ho tam drží. Jo, vidím. Ho tam drží, že úplně... Ne, jdu ti vytrhat všechny zuby. To musím říct, že ta pasta byla velmi jako tlustá. Takže jo. To bylo takové dost ne... Máme zmáčknout tlačítko. Dobře, teďka jdeme buď přes vodu, nebo můžeme říct, to je taková ta voda, kterou vyplivnete do toho umyvadla. Z kalíšku vezmeš vodu a pak do umyvadla, to je pravda. No, teď jo. Jo, hele, náhrada, protéza. Tohle trošku vypadá jak narovnátka. No, ne jak taková ta protéza už. Protéza, ano, teda naštěstí ještě snad nepotřebujeme, si myslím v našem věku. Já myslím, že jo. Ale i to se někdy stává. Pravda. Jo, tady máme něco dřevěného. No má, jsme to přešli, nevím a jako... A krev bych řekla. Máme najít klíč. Jo, dobře. Abychom odemkli dveře. Chceme je otevřít? Nevím, no jako jsme tady, tak asi jo. Asi jo, kde dobře, ten... můžeme tady. Něco... Jo. Super. Okej, opět protéza a zároveň asi i krev z té protézy, já Venda umřel. Mě zabila krev z protézy. Rozpadl ses, jo, tady vypadá, že fakt vyndává i zuby. Přiblížíme se. Dobře. Vidíte to. Teda můžeme si všimnout, že chlapec má očividně kazy. A zároveň to vypadá, jak kdyby měl nějaký bronzový zuby, jo? Ze zlata. Asi to ne, to by víc svítilo, se myslím. Jo, teď si Maki vyber... Vyber si kartáček. No, vyber si správný kartáček. Dobře, já budu kopírovat Vendu. Ty si nechceš vybrat sama správný kartáček? Ne, já vždycky žádnu po tom, který se mi líbí. Ne, kecám, ale... Musí se mi samozřejmě i líbit. Tak aspoň tenhle vyber. Jo, tohle. Ty jsi zmetek. A jo, jdeme tudy. Kartáček, přeskakujem. Lidi, napište mi do komentářů, jakou máte barvu kartáčku, protože já ji mám... Já mám bambusovej. Já vlastně nevím, jak mi vypadá můj kartáček. Počkejte, já se jdu podívat. Ok, fakt jsem se šla podívat a mám teda bílo-černý kartáček, takže tak, udělejte to i vy. Velmi zajímavé. Velmi zajímavé, ano. To jste potřebovali vědět. Ano. Tak máme to takové jako tematické, bych řekla. OK, máme tady jít potom do nějakého. Jo, máme jít po dentální niti. OK. Fuj, ještě kdyby byla použitá. Fuj, ty jsi nechutná. A ještě kdyby jsme šli tady do toho výtahu, máme jít. OK. Já jsem tam měl tebe, jako bez výtahu. Já zase tebe, že jsi jako prostřed výtahu. A vážně se zazývala. Jo. Děláš si ze mě srandu. Máme tady koule. Které máme velmi oblíbené. Sice, co to sakra je? Dentální koule. Dentální koule, to by mě zajímalo, jak to vypadá. No takhle. Ale tak, dobře, tak k čemu se to používá? Nevím. Vždycky vymyslíš takovou hovadinu. Ale dostali jsme se už ven. A máme skočit na střechu. Dobře. Maki. Sorry. Jo, ale skákej, no. Jasný, nejbychom sklouzli. To už je taky... Ještě, dobrý, jsem tam. Dobrý. Tak, počkej se nahoru. No. Hlavně checkpoint, nezapomenout. Ano, mám. Vylíz nahoru a teďka opět tady máme nějakou... Nukleární vodu. No. Odpad. Jo, takhle to dopadá, když neskáčete. Já jsem se rozpustil hezky. Ano, rozpustil ses v těch splaškách. A už skip stage mi tady nabízej. Po jednom, když Venda vlastně spadne, tak už mu to rovnou dává i skip. To je moc krásné. Jako zajímavý, ne? Rozhodně. No jdem. Dobrá, tady jdeme dál. Tady jdeme na nějakou vyhlídku dost vysoko, než bych tak asi chtěla líst. Ale očividně... Jdem obráceně. Mhm.
Takže vždycky to budeme muset hold o to. Hele, tam normálně i jeho billboard. A jo, pan doktor, the dentist. Ty oči jsou už děsivé teďka. Takže bych stejně k němu nešla, ani neobjednala se a nic takovýho. No, je to fakt divný, no. Dobře, jsem nahoře a opět zívám. To je fakt nakazlivý. Tady máme zase pokecání, okej. Okej, už mi tam nekecej. Jasný, máme tady i ventilačku. Jo. Yeah. A musíme se dostat do správné ventilačky. Jo. Typu, že zase typnem špatnou, jako většinou. Ale proč mě to vždycky zabije? Já nevím, prostě asi nemíš skákat. Ale já si to ani nedotknu. No teďka tě to nezabilo. Oh, hurá, konečně. Utíkám. Jo, aha, pozor. Takže jenom jednu vždycky doběhneš. Tak jo, tady víc, dobře. Dobrý, jsem tam. Já ne. A máme vybrat správnou ventilačku. Správnou ventilačku. Co je ta správná ventilačka, ale? Nevím. Neběž tam a já jdu sem. Dobře. Vsadím se, že mám zase tu špatnou. Jo. Ah. Jako většinou, když s Vendou hrajem. Já to dal v pohodě. Jo, takže já jsem opět na těch ventilačkách, kde musím čekat. Doprčit, že jsem se nezastavila. Nevadí, tak ještě jednou. Teď mám výjimečně, ano, dvě smrti, ne. Běžím, zastavím se a běžím a zastavím se. Teďka bych to mohla rozběhnout a ano, přejdu a jdem teda do pravý ventilačky. Jdem za Vendou, Vendo, co tam máme teďka? Hele, mám tady asi nejspíš nějaký labirint. Labirint, jo. Tak pojďme to tady nějak prostě tipnout, no. O, tenhle ten jsme už někde ale měli. Je to možný. Tenhle jsme už někde měli, ale absolutně nevím, kde by to mohlo být. Já taky ne. Já si to totiž nepamatuju. Jak většinou. A, jsem tam. Kudy jsi tam šla? Tou... A. Jo. Dobře, zase máme povídání. Opět tady máme nějakou hnusnou zelenou vodu. A zelenej... Nevím, co si. Víc, co je zajímavý. My jsme utekli od zubaře, šli jsme nahoru. A zase jsme dole. A my jsme vlastně vešli zase zpátky ventilačkou, aby jsme šli za ním. To je trošku na hlavu, ne? Tohle to už jsem někde viděla v nějakém obi, že jsme už měli, nebo jakoby v escapeu. Je možný, že jsme to už taky někde hráli, no. Už někde jsme to měli. No, nevadí. Ok, takže jdeme dál. A teďka tady bude něco... Jo, tohle se taky pamatuju. Ale... Tak tohle si nepamatuju. Maky. Sorry, já nevím, co to zase je. Tak to musíš ovládat. Ale ono to fakt nejde. Jo, tak to si pamatuju. Ono to fakt nejde. Já nevím, mám prostě nutkání zívat. Hrozný. Prostě zívání je moje slabina, nebo... Jo, slabina. My jsme v továrně na zubní pastu. Hustý! Jak to je pecka. Protože tady máš právě jakože takový ten hezký úsměv, který ti říká... Jo, jenom s naší zubní pastou budeš mít krásný úsměv. Tak mi to teďka připomnělo. Willy Wonka, Willy Wonka. Dobře. Dobře, tak ne. A mě to přeskákej. No, jasný. Dobrý. Oh, ty vogo, tak teďka jsem viděla normálně smrt před očima. Jo, jinak. Co to je před náma tady to? Týpek, který brečí a přišel o zuby. A on nás sežere. Proč by nás měl sežrat, jinak teďka lidi asi skáčeme po zubech, který vypadá jak z Lego. Yeah. Ok, teďka jsme tam vlídli do té pusy, jak většinou lítáváme, ano, jinak ano. Nic mi říkat, ale ta díra vypadá fakt divně. Má krásné perličky a na tu díru koukat nebudem. Radši. Jazyk a... Dobrý, fuj. Ta díra fakt vypadá divně. Ježiš, nekomentuj tady díru, teďka jsme v žaludku a víme, co jí. Budu komentovat díru. Nic moc zdravého to není, což asi myslím si, že by většina z nás by to tak bylo i. Hezky přeskákat, ne! V jeho žaludku jsem spadla, teďka jsem v jeho žaludkový vodě. No, právě taky žaludeční šťávy mě zabily. Ne, jdem na druhou stranu. Aha. Vždycky nás to spawne na tu druhou stranu, ale očividně to tak mají nastavený. Na schvál. Jo. Ježišmarja, zase ty šťávy. Teďka jdeme tlustým střevem, aha. A musíme skákat. Proč musíš skákat? Tak vyhejbat se. Hej, ale to už není fakt normální.
Dobře, čekám tady na tebe. Co ty střela furt, ty mi tady blbnou. Jsem tady ve střelech teda. V tlustým střevu bych řekla. Ježišmá, tak to je hnus, ale tady tohle, to, co to tady je. Jo, je. Je. Jo. Je. Asi jinak se to popsat nedá, bych řekla. Ježišmá, takže... já teďko, vidíš ty nohy tamhle. Jo, vidím tady i ty tvoje ruce. Předtím přijela i hlava, teďka ne. Ono jako to, právě to hnědý mě furt neustále zastavovalo. No prostě ty tě to nechtělo pustit, že jo? No. Oho, pecka. Máme konec. My jsme v nebi. My jsme v nebi. Vlastně tyhle, jasný, to je furt od toho stejného tvůrce, co většinou chodíme. Tyhle ty obíčka, tak to je pecka. Krása. Lidi, dokončili jsme to, krása, krása, krása. Od zubaře jsme utekli. A vypadá to, že tady je pak nějaký doktor od zombíka, to jsme myslím, že už měli. Nevím ani. Nevím, to je jedno. Doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.